Každopádně, dámy a pánové, dneska je ten D. Ne pro vás, ale pro mě. Každopádně, tenhle ten díl už měl vyjít, co já vím, asi před týdnem. No, nějak tak před týdnem. Bohužel nevyšel. A proč? Protože nějaký kripl to natáčel, ale bohužel bez zvuku. Na mě si neukazujte, já to nebyl. Každopádně, dneska vejdeme teda na tu carskou rybu. A zabijeme ji. A dostaneme tu drzinu a dojedeme někam do prdele a tam to ukončíme. A to je dneska asi celkově plán tady v tomto díle o Hejko Slivče. No, nic jiného na plánu nemám. Teda jediný, co mám na plánu, tadyhle to všechno. Tadyhle tu celou část speedrunnout, protože já se s ním fakt sr nebudu. Musíme nabít dynámko, no vidím. Já se bojím ale jedný menší fakt věci, že já jsem se nevyspal, takže já tady budu pobíhávat jak čurák v dešti, či nevím čem. No prostě bude tma k prdeli a já tady vidím hovno jak prdeli. Což je zajímavý a sem se já musím dostat tady na tuhletu stranu. Gádem. Welcome to the gulag. No jo. Už si na mě čekají, ale potvory skákající se mě, tam se musím dostat, to znamená, že já půjdu tudy, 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 tudy. Prostě to oběhnu jak naprostej kripl. No jo, mají na to není. Můžeš už, Artyome, prosím tě doplout, ty vole, tady je rybu, ty. Půjdu, jsme na konci. Počkej, nechtěl jednou dynámko. Tak, teď se modlete za všechny pany, panice a matice, páč jdete všichni vychcípat. Takže všechno máme nabitý, to se mi líbí a doufám, že všechno máme i načetlý, tak bude to nábyt. To je už někdo na oběd, to je moc dobře slyšet podle zvuku. Já jdem. No ještě ji nabiju trochu. Tak, nezbíráme houbičky, ať máme nějaký houbičkový kapíčko. Šupky, pupky. Tak, tady by někde měl jeden vylez. Jo. Adam. Good. A došly náboje. Oni se musí vystřídat o ty náboje. Good. Tak. Hele, kluci. Já tady nerad si nechci plýtvat nábojema. To znamená, že já si tady na vás udělám 40 kuliček do týhletý svině. Nebych zbytečně nekupil náboje. Jo, aby udělal co se, ale kdy tady na mě zase něco vyběhne, hustá. Jaká potvora. Tak, nabiju si, samozřejmě. A budu vás vystřílet. Teda, pardon, já jsem se trochu ne, zase jak jinak. Tak, tudy zřejmě nemůžem, jak jinak. Takže my to musíme obejít. S lagama, jak jinak. Abychom zájem neumřeli, umřeli. Teď nevím, k čemu bylo dobrý tohle. Je něco nahoře aspoň? Jaký goodies? Mrtvolák je tady a čerstvý mrtvoláček, až moc čerstvý mrtvoláček. Protože jsem tady několikátý, tak je docela čerstvoučkej kopec. Vím, co bylo tohleto, tohleto bylo na průchod. Let's do this. A už je tady čarská rybička. No jo, no. Teďko se týden budou bavit o tom, jak jim někdo zabil čarskou rybu. Hajdu. No piči, dej tam ten headshot. Teď by mě zajímalo, kolik já jsem vyplýtval kuliček. Ty kurani.
Ne, dej mi tu zbraň. Tady je. Oh. O můj bože, tak teď mám třetí erekci. Tak, nabijeme. Řádně to napumpuje, Arťome, ať to pumpuje všechno, co může. Pumpujeme i tohle to samozřejmě. Já dám a pokračujeme. Svině carská, ale Kunda si tady hraje s těmi svýma potvorama. Já nebudu nasazovat masku, Takže to je vysvětlý, počkej, ho slyším, tak... Aha! No jo, no. Debile. Tak, jak jsme to skončili. Už tu hru slyším krapítek líp, než před tou koukáč jsem měl krapítek stlumenej z jakoby zvuk. Já musím házet hlavně ty headshoty na ty dálky. A jestli jim to tolik jakoby pushovat, ono to pak nedopadá moc dobře. Hlavně na ty headshoty, no. K tomu poláku. Kde je ten zbradus? On jde tady po těch schodů, já o tom vím. Tak pojď! Jdeš? Tam je ta čerská ryba zřejmě. Jebun na vás, kreténi. Teď si to tady hezky vylezu, jestli na mě někdo z vás vyleze z píčusu. Ne! Ty čureku, debile, hnusnej. Píču si ne. Zase, můžete mi vysvětlit? Jedno. No to ne, ne. Jsi první, který se mi vyhnul. Ha, to je debil. Pojď. Pojď. Idiote, kreténe. Mrde, čureku. A dost, dvě píčusy. Skurvy si nivé. A pojďte vaj. Teď se posadím. Jeden blbeček. Ale no tak. A dost dva, mám vás dost, kluci. Neser. To bylo. Hele, co se vyhýbáš? Tis. Hej, a dost. Tam zráš. Stůj. Rovně. Rovnej kapec. Teď se podívám, kolik mám na A33, to ještě ne. Jste mě ještě tolik kluci nenaštrali. Nečum tak blbě. Ale víte co, počkej. Počkej, počkej. Pane kapec, tu si děláš prdel. No dobrý. Stejně to k ničemu nevyužívám, tak proč to teďko nevyužíš, jo? Jeden píčus. Teď jsem asi vyprovokoval, co? Nejen vyprovokoval, ale asi taky něco jiného jsem udělal. Možná jsem jim zvýšil ego, Bůh ví. Tak teďko tady budou tyhle ty květinky, to nebude až tak moc dobrý. No jo, no, běž, stejně víš, že se vrátíš, tak tady stejně ještě budu. Svině jedna. Tadyhle ty píčusové, jo. Já to věděl! Jako si kvůli, já musím vzít masku. Jo. Nasad si, Arkema, jo. Idioté. Tak, že. Nasadíme kuličky. Vysadíme ego a skočíme dolů. Aha, tak neskočíme. Počkej, na co je tady vůbec tohle?
Pro srandu králíkům, abych mohl čumět, jaký jsem to idiot. To si děláš prdel, Artěme. Ani do píče. Já se z vás poseru, ty vole. To není možný. Sežere je, prosím tě. Voda holka. Tak. Mrtvláčka, houbičku si tadyhle vyzvednu. A jeden molotovův koktejl, samozřejmě. Kdo by ho nechtěl, já ho chci. Tak a tak jdeme dále. Dále po stopách Arnolda Schwarzeneggera. Vraždí ty potvory, dvounohý boje, ty co tady ležou a skáčou a lížou mi prdel. Jsem fakt na to neměl náladu, dámy a pánové. Ne, YouTube teď to můžu půjčovat, na to ti pěkně víš to. Kdybych sem vyměnil trochu menší sféru. No jo, to chce taťka umrat. Tak teď na tu hru aspoň něco uvidím, když už nic. Co je debile. Ty lezeš po těch skorech jak bába, ty vole. Můžeš mi vysvětlit? Prosím tě, debile. Já vím, že doktoři říkají, že kretenismus může být vrozený, ale ne až tak, jo, prosím tě. Idioté. Víte co, jdeme si hrát na vraha a dementy. Pičo, ty kulky absolutně ignoruješ, zmrde. Kamo, já do nich našiju ty vole 35 prdelí vole, ty kulek a oni absolutně jako kdyby se nechumelilo ty vole. Co to kurva je, tohle to z... Tvoje do nich musím našít celý zásobník, aby vůbec spadl na tu... No a tady máte molotov, kreténi. Se bojíte, co? Oheň a mediáry, to je jeden. Hoď po mě tu cihlu, je to normální po lidech házet cihlu, vejte vole. Jak já nenávidím tuhle tu zasranou pasáž, vole. Neházej tu cihlu, zapomeň. Good. Kreténi, ty vole. Já musím sundat tu masku, jinak mě jde mrdaj. Čusové. A řekneme do sebe jednu lékárnu a něco v té hře aspoň vidíme, ty ne. Ale no. Jak si ta píča raději ust... Ne! Skvělý kreténi, ty náboje mi budete platit, idioti, olovem, kurva. Dobrý, kde jsme to skončili? Ne! Tady ne. Chci jít nahoru a ze shora dolů, takhle, ano, ano, spadně. A tady někdy byly molotovy a já nejsem tak blbej, abych se na to zapomněl. Dobrý, tak asi jsem tak blbej, abych na to zapomněl. Plnej kreten. Jdejte do hajzlu. Ne, jebne, jenom mě jebnu, vole, a jebnu na tebe, ale do prdele. Hodná ryba. Mám tě rád, lásko. Ale tebe taky musím zabít. Pač ty si dostal nějaký... Dobrý. Pač ty si dostal nějakou chuť na lidskou pochutinku a to já ti prostě dovolit nemůžu, víš, holka? Jo, jsem naživo. Hele, Aňo, vím, že tady je špatný signál, ale ano, jsem naživo. I když se mi to nějak nezdá, že žiju, tak se nažiju. Tak podíváme se, jaký je počasí venku. Je, hezky venku. Tak, gádám. Takže teďko tudy. Sem půjdu
Až půjdu sama do týhletý dveří, do té doby se nepůjdu, je vám to jasný? Takže tady to otevřu. Tak dámy a pánové, odtud jsme přijeli. A odtud se jdu podívat, co je tady za dobrý goodie spáč. Tadyhle tu stranu si pamatuju. A hleme se, co tady je. Tuky tuk. It's my garden. It's pink. La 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 la. Já počkej, tadyhle to je zamčený, co? A tadyhle to asi ustřeji, tak trochu nikdy nemůžu. Takže tohle. Kazety přehrávat nebudu, na příběh to nemá jako nějaký ty své účinky, takže to nemá jakoby smysl přehrávat nějak ty kazety. Ale ty jsi nějaký čerstvej, tebe zapomněl zakopat, kamaráde. Tak to je moje. Žádný takový, to už si nechám, s tím se rozluč. Stejně to nepotřebuješ. No okej, tak jdeme. Takže, nejdřív. Nejdřív uděláme dvě jednoduché věci. Nejdřív zacinkáme. A první. Druhou. Třetí. Je po něm. Ono jich je tady víc. Já to nevěděl. O, prvička. Ono jich je tady víc, jo. Do prdele s lokem. Víte co, já si beru své saky paky a jdu, víte kam. Hezky do prdele. Takže teďko vezmeme tu drzínu a můžeme klidu jet. OK. Dobré, dobré, já jdu pryč. Já jdu pryč. Tyve, u tý drzíny zázrak, že funguje vůbec. Gádom, jedeme tady odsud pryč, že jo, Artome, jedem. Tam nahoru se ještě dá dostat, nebo ne? A to půjde asi zven... Ne, to nepůjde. Počka. Jsem zapomněl, já mám to vylejzání z toho vozu, to na tom, na Ečku. Tutaj totiž ještě něco je a já si jdu zkontrolovat, co páč tady jsem nebyl ještě nikdy. A to je docela zajímavé, co tady asi tam může být. Krom mrtvoláka. Krom dalšího mrtvoláka. Aha, je, co to bylo, to takovýhle záseky jsem tady ještě v týře neviděl. Jo, paka, viděl. Už několikrát. Jo, ale... Tady je mrtvolák. A tady... Asi... Jo, to není nic. Okej... Takže... Jo, tudy jsme přece vyjeli do tý, že jo, do tý... No prostě dovnitř, takže... Pochybuju, že tady něco bude, i když... No, asi ne, tady nic bude. OK, takže můžeme jít, takže to pokračujeme dále. A jo, tady ještě jeden mrtvolák.
To se vyplácí tady prozkoumávat všechno, co najdete. Já jdem. Tak vezmeme do toho. A jedeme teda dále. Jedeme dále, no. Východ nebo sever? A on tady ani. A kam se máme teď vůbec? Cesta je otevřená, jsme v posledním úseku se misem. Musím dovést vagon z depa zpět k Auroře. OK, takže my teďko jedeme pro ten vagón do depa. OK, já jsem takový. Hovado. Takový kripl známý normálně. Takovýhle kripla jste dlouho neviděl, jedem. Tady je safe, takže tady si vyčistím a opravím všechno, co můžu. No, takže jsme si vyslechli, co máme ještě udělat, dokud to máme udělat nebo splnit. A já se tady teďko kukám, ale nic nevykukám, páč tu tady nic není. Právě to tady teďko pro... Hej, či znát týhle těch malých sviní krysáckých? Kdo by je nechtěl vidět jednou za život, že jo, taky. Tak jdeme sami do tohoto krásného domečku, zapálíme se tady ale ohýnek, aby jsme mohli odehrát každou svině, která se tady s náma bude chtít pohrát. Tak, dámy a pánové, takhle vypadala volha. Nebo teda něco jiného. Na tabu se můžeme podívat na tyhle ty krásné panoramatické věci. Tak, jdeme si všechno poopravit, vylepšit, rozstřídit a tak dále a tak dále. Takže tyhle ty náboje nepotřebujeme. Ocenil bych, kdybych měl tohle. Ocením aspoň 20. Tady nic novýho. Vyčistím všechno, co půjde. S tím, že si s tím i pohraju. Takže co je tohle? Ta pažba s polykrypem. Jo, to je tohle. Dřevěná pažba s výřezem o ostrém úhlu, který zajišťuje pohodlné postavení rukou. Jasný, takže to tolik nebude jebat. OK, tak to si dám. Ale můžu to taky vyčistit, že jo. Dlouhá hlaveň a kompenzát. To nechci kam dlouhou hlaveň, to nemá smysl. A na 45 nábu, hele, mě stačí to na těch 30. Já si s tím vystačím, jako ono na těch 20 bylo strašně málo a těch 30 to stačí bohatě. To je víc jak dost. Čili tohle to má 6 kapslí a tohle to mělo jenom 9 ocelových kuliček nebo 3 kapsle. Jo. A tohle to má 8, jo 8, já jsem si myslel. Jsem si myslel právě, že to, že... Jo, já jsem zapomněl úplně na toho kalacha dát červený laser. To samý i, jo, na toho to nemůžu dát. A na to já vám, no, to ani na ní nemůžu dát. Tady mám ten pneumatický systém a tady mám standardní pneumatický systém. Jo, tadyhle ten je, když střílím, tak se snižuje, tadyhle ten se snižuje sám. Že to prostě samo uchází, takže ten je absolutně k hovnu. A něco na vestu. Jo, opravit masku, to bych docela rád. Prodloužení filtry mám taky, ano. Jo, tady mám tohle. Já jsem si nechal tu nábojová sinky, protože ono vlastně... Jo,
Rýchlosť dobrá, zbroj vynikající. Jo, ono se to ani nějak nemění. A tady útík mastet? Taky ne, a tady u toho taky ne. Ovladač nabitý baterie. Aha, elektrický odvod určuje k zařízení procesu. Jo. Já jsem na to své hraní, to všechno, jsem to na své hraní dohrál na základní vestě, na základním tomhletom ty natahovačce, na základní helmě, tak jsem to dohrál. A ty vole, potil jsem se u toho jak pes, ty krása. Já dám, takže to by bylo. Tohle to hned nabijeme. Good. A tohle to teď vypadá líp. A hlavně s tím červeným laserem, co je pod tím. A jedeme dále. Takže já se teďko juknu, kam s tou drezinou chci jet a chci nejet. A. Jo, tam na ten otazník nepůjdeme, to je už teď jakoby jasný, že tam bych co, hned co bych tam přišel, tak bych tam chcípnul instantně. Že pojedeme v tu no. Tam nejdu, tam jsou banditi a já se s nima nechci prcat. Jo, dobrý, jo, tady ještě půjdu jedu. Tajna tady... Tady podle mě něco bude. Můj, on mě nevidí. Aha, takže vidí. Hodný chlapec. Tady někde bylo to přihazování těch... Ne. Počkej, tady ale někde bylo to přihazování těch pák, že jo, já už jsem vzpomenu kde. Kde to asi tak mohlo být? Počkej, my ještě jedeme... Jo, ha, tady nás to ještě postaví o ten kousek vedle, já jsem píčo. Uj, to tady je. To je asi nějaký krysák nebo nějaký netopírák. Tak tady ale něco musí nás to probejt. Jo, tak tady asi nás to propad něco musí být. Got him. Kámo, ty kulky skrz něj lítají vyloženě a on jako fakt, jako kdyby se nekumelilo, viď, kreténe. Good, tak co je tady, když jste tady na mě hned vyběhli, ty ve, se svojí... A, radiace je tady. Ty ve, já se bojím, by tady... Teď je to tady na zelený, to ještě... Pičo, vole, jakou radiaci tady máte, kluci? Počka. Aj, jsem jsem nad noční vizi a teďko daleko hled. Co je to? Kreténe. Že to nemůžu označit. Hajzlu. Podle mě. Je to totiž. Taková jakože. Víte co myslím? Debile! Dobrý zvouček, tyhle, na dálku. Podle mě je to, ale no tak. Podle mě je to, že se musím... Můžu to vydostat tamhle. No! Myslíme to jenom jedním... Ty jsi takovej čurák, Artyome, že už to není možné. Myslíme to jenom jedním způsobem. Gádám, takže to ani nic není, taky dobrý. Nebo si sem ty zmrdí něco toho, ale dobrýho. No jasný. Jo, mi to hned jasný. Tady aspoň něco bude.
No, detekovaná radiace, to už vím jak dávno, že tady nějaká radiace bude. Mně sere, že si pletu ty klávesy tyhle. No tak ono by to sralo skoro každýho, kdybyste si pletli klávesy u nějaký takovýhle střílečky, táhněte do hajzlu. No, hej, ale kámo, to už není možné s tím pletením těch klávesů. Nějak se mi pletou ruce, proto i ty klávesy. No. Tutaj pojedeme. Já dám. Tak. A tady předtím zastavíme. Jdi. Jdi, to je moje kořist. Tak asi není. Píču, co se tady stalo. Šmart, potepuji, bože. Good. Co jsem měl v plánu? Jo, už vím, co jsem měl v plánu. Já tam půjdu teď na tu drezinu teď, pobav se se tím. Takzvaně na té drezině pak budu válet koule. Takže počkej, kudy, kudy? Asi jo, teď si nejsem jistá. Jo, jdu správně, jdu správně. Tady jsou ty dva borci, co tady bydlí hned vedle tí, že jo? Hned vedle radiace, takže taky dobrý. No, co říkám. To proběhnu. Čau! Ty z toho pojezda, da? Ну, здравствуй, браток. Здоров будь. Вы, видать, с продвинутого места. Ишь, какие штуки на тебе. Тьфу, бесовщина. Во, видишь, сын, нормальный человек с ухождением, и нечего так нервничать. Вы уж это, на местных зла не держите. Чужаки просто в последнее время нападают, короче, часто. Вот они и обозлились. Ну и Силантий все мозги прокомпостировал. Грех, батенька! Вот видишь? Ну не исключи. Един отец, другой сын. Вечь, сынку. Слыхал крест к вам. Ты, браток, только в меня стволом своим. Давай, куцы. А, то это ничего. Я думаю, что это записничек, а воно говно. Tutaj se můžu vyspat, tutaj jsou nějaké součástky, tutaj je nějaká skříň a tutaj je pracovní stůl, ale já na pracák nejdu, na pracák, já jdu rovnou nahoru, abych to tady nenatahoval, páč, když to tak skrnu a spočítám, tak tuhle tu epizodu už natáčím po druhý, protože já jsem jim minule domrdal, ajej. Mě by zajímalo, kdo tady vystřelil. Jo, jak vždycky jsem slyšel ten výstřel. To byl asi tady ten debil možná. Nebo co já vím. Vždycky, když jsem slyšel ten výstřel, tak já jsem si myslel, že to byli tamhle ti dva idioti, že si na to zabil svýho otčína a ono hovno. Takže asi tak, no. A tady je totiž mláďátko. Já bych ho nerad zabil, mně stačí jakoby vzít jenom toho medvídka. Ono by bylo lepší se mít v noci, viď? Moc spínka. Jo. Cinkej dál. Ne, Artyome, nech to! Ne! Lehni, mladej. Ty zmrde, ne!
Necháme ho žít, je to jenom zvíře. Neletí za mnou. Ha, teď neumí ani lítat, kreten. Já jdem. Nemám tu drezinu, ty vole, ona je vzadu. Zkusím, ne? Já musím jít pěcky po ty dletiny. Kurva. Já si to dělám takovýhle na skvále. Na prdele. Musím se naučit. Ona zalezla do toho tě... No co, ty jsi za podpoj? Teď se mi z tebe zvedl normálně kufr, ty vole, jusáku jeden malej. No! Ty jsi zůstal tam nahoře, spinkal si fakt dobře. Já jsem si to jenom chtěl vzít, ale on se hned musel probudit. Já jsem ho chtěl nechat žít, já s ním žádný problém nemal s těmi svými lítající. Oni nechají mě, já nechám mě. Jenže tadyhle ten mladý asi neví, s kým si zahrává. Já jsem takový. No nic, jedeme, Artyome. Jdeme tam, odkud jsme přišli. A to myslím jako intuitivně fakt. Cítím se ohrožený, abych chtěl raději zavřít. To už moje vina není. Tak, jsme tady. Teda oficiálně ještě ne. Za 3, 2. Jedna, teď, já jdem. Tak, dámy a pánové, pro dnešek bychom to tady mohli ukončit. Ze svý největší lásky a ze svý nejlepší povahy bych to tady mohlo ukončit. To znamená, že tady si něco vyberu, tady si něco vyberem. Tady si pak dáme chrupíka, až budeme chtít ráno, ráníčko vstávati. Protože chrupík je to nejdůležitější v mém životě, něco budu potřebovat. To za prvý, a za druhý taky bude důležitý si tady nalevli. Tohle, tohle. Samozřejmě, mám, nožíky mám. Vyčistit na 100% i na kule hroz. No a to je to, a máme to všechno. Takže dneska s tímto výhledem na povahu... Aha, jak si vždycky tuto sérii ukončit někde na výhledu. Tak krásný zvouček, o můj bože. Každopádně, dámy a pánové, s dnešním tímto krásným, úplně luxusním výhledem se s váma loučím a uvidíme se u dalšího dílu, kdy možná už konečně dokončíme tu Volhu. Už jsme tady na tom 6. nebo 7. epizodu, takže už by se to mohli sakra ukončit. A u dalšího dílu čau.